Ahoj, děti, jsme na straně 25. Pokračujeme druhým cvičením. Zadání si jistě přečtete samostatně. Já si prohlížím ty příklady. 2 plus 8, to se rovná 10. Na co to tady je? Aha, ono mi to pomůže v dalším řádku. 12 plus 8, takže tady to je o desítku víc a tady mě další desítka vznikne. Takže to je 10 plus těchhle 10. 20 a tady 22 plus 8, 20 plus tahle ta desítka rovná se 30. Tak, pojďme si to ještě procvičit. Tak, příklad 19 plus 1. Co mi pomáhá? Výsledek. Barva modrá, výsledek 20. Dál. 11 plus 9. Co mi pomáhá? Zase 20. 26 plus 4. Pozor, tady jsou dvě desítky, tady nám něco vznikne, rovná se 30. 27 plus 3. 30. 15 plus 5. 20. 23 plus 7. 30. Já si myslím, že jste připraveni, takže prosím, dejte se do druhého cvičení. Nezapomeňte si přečíst zadání. Přerušte video a pracujte. Děkuji. Přece jenom si to zadání přečteme. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 10 a zároveň menší než 30, vybarví žlutě. Takže pozor, tady to mohlo být náročné. Tak nejdřív se podíváme na výsledky. Společně jsme vypočítali výsledky toho prvního: 10, 20, 30 sloupečků. A v každém dalším sloupečku. Máme stejné výsledky 10, 20, 30 i tady. Takže to asi nebylo nic těžkého, ale jaké, jak pokračovalo zadání? Výsledky příkladů, které jsou větší než 10. Takže čísla, která jsou větší než 10 a zároveň menší než. 30 vybarvy žlutě, takže žlutá čísla. Tak, jaká čísla tomu odpovídají? Pouze číslo 20. Tak je. Větší než 10 a menší než 30. Zvládli jste to, přečetli jste si zadání, možná, že s tím trošku byl problém, ale myslím, že teď jsme to vysvětlili.